Kámo, pojďme udělat nějakou mrtku. OK, tak to by šlo, už to zapni. Nice. Panamika do zlí, natrhala lupeníčko, škere. Přišel na ní pepíček, rozmrdelý košiček. Ty to budeš platit, ty. Já to platit nebudu, radši se dám na vojničku. Vojničku? Na vojnu se nedávej, trus rodičům nedělej. Nedávej, trus rodičům nedělej. Když jde malý dobr spát, vždycky hlují ty psi poslouchá rád. Poslouchá rád? Přelákejte gorilu na kuřátko na grilu. Kuře dobře upečte a pak rychle a pak rychle. Okej, máme tu mrtku, ale kámo, to ještě nestačí, jdeme pokračovat. Běží ležka k táboru, nese pytel závoru. Ježek za ní utíchá, že jí pytel rozpíchá.